Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem z Hearthstone. My budeme pokračovat v našem dobrodružství v Blackrock Mountain, protože se nám otevřelo nové křídlo. Otevřel možná nový dungeon, spíš raid, ve WoWku to byl raid. Jmenuje se Molten Core. Se podívat, co nás čeká za bose, za protivníky. A taky za odměny. Tak se nám to hezky otevřelo. A prvním je Gar. Ha, výborně, jsme blízko. A powerful magma elemental. Dobrý, co má za heroic power? Magma pulse. Hero power. Udělej jednu damage všem minionům. Bude zajímavý. No, to asi nebude zrovna dvakrát vhodný protivník pro můj mage deck, který závisí na minionech s málo života, s životem, s jedním životem třeba taky, hodně jich tam je. Tak ne, zkusíme tady Priesta, to je jeden z dalších decků, který jsem si udělal, Maga si představíme v jednom z následujících videí, už ho mám natočený, ale ještě jsem ho nedal, ještě nebyla jaksi příležitost ho vydat, takže snad brzy a příště si představíme Priesta. Tenhle Priest je tak trošku midrange control deck, takže není to žádná rychlovka, teď jsem s ním hrál na žebříčku proti jinému Priestovi. A teda řeknu vám, že to byla hodně dlouhá hra, protože oba jsme měli podobné deky, neměl úplně stejné jako já, ale měli jsme... Co to je tohle? Dobrý, takže... To není zrovna dobrý začátek, tohle to určitě ne. Pyromancera, že bychom dělali taky jednu damage všem minionům, když to dělá i on, ne. Power Shield, to si necháme, to se bude asi hodit, zvlášť na draw. Větší štěstí mít nemůžeme prostě, opravdu ne. No, skvělý. Let's rock. Co pak dělají Firesworn? Aha. Death Rattle, udělej jednu damage nepřátelskému hrdinovi, což jsem já, podle všeho. Za každého Firesworna, který zemřel tohle kolo. No. Takže bych asi neměl zabíjet úplně najednou, co? Jo, takhle. Sakra. No, super. No jo, ale ten mi nepřežije vůbec dlouho. Mám je healovat. Co kdybych je healoval? Ať se nějak nic hrát nebudu, tak ho vyhýlujeme. Aspoň nedostanu takovou... No jasně, budu si jich všímat. Aspoň nedostanu takovou velkou damage. A jasně, on jim dá ještě taunt. A dva še... No, tak jsem mu ho vyhlíloval, no. A to je... jo, no já nechci zahrát Pyromancera, ale... Co kdyby zahrál Pyromancera a dal mu Power Shield? A to je blbej nápad, co dostane, bude 3-4, respektive 3-3, protože jednu damage si udělá díky tomu, že tohle je kouzlo. A budeme zase blíž tomu, abych dostal velkou damage. A příští kolo Holinu? Ne, to nemůžeme, ještě nemáme dost many. Ale tak to zkusíme takhle. Uvidíme, co to udělá. Vůbec nevím, co od tohle bose dál jako očekávat. Neměl jsi, no proto. Už jsem myslel, že jsi nějak spozdil. Jako máme fakt super karty, no. Takový super karty, že se vůbec nedají hrát. Takový karty, který... Lava Shock, deal the damage. Jo, a unlock... Oh. Super. Super. Hele, Yeti. Super, konečně máme co hrát. Ale aspoň se s tím Priestem můžeme vyhýlovat, jestli k tomu teda vůbec budeme mít příležitost. Jo, počkej. Aha. Je takhle. Cože? To jsem
To jsem nějak nepochopil. A dobře, ještě jednou. A, no, tenhle už bude zajímavý. Gar. A proč máme furt tak blbý karty? Může mi to někdo říct? Nechci ho. Tank asi nechám. Spider tank je fajn. Tohle možná nebude úplně ten vhodný deck, i když zase si říkám, že s Priestem by to bylo fajn. Takže deal 1 damage to the enemy hero for each fire zone. Ale máme Shattersa klerika. Magma. To nám nepomůže. Musíme nahrabat nějaký karty, protože... Jak je oslabit, aby nechcípli všichni naraz? Au. Co zahrajeme? Já nechci, aby mi chcípl Shattered Sun Cleric. Takže když ho zabiju, tak dostanu... Deal 1 damage to the enemy hero for each fire sworn that died this turn. Zemřel jeden a dostal jsem 2 damage. Proč jsem dostal 2 damage, když zemřel jeden? Dobrý, tak můj. Co kdybych je vyhýloval? Co kdybych je vyhýloval všechny? Co? Co kdybych zabil jednoho? Shattered Sun Clericem. Zahrál Chilvin Tietyho. A všechny je vyhýloval. Protože musíme zabít postupně. Jo, ne, ježišmarja. To je tak, když natáčíte... To je tak, když natáčíte Hearthstone po práci, jo. On mi dělá jedno damage a jemu udělal 3 damage. Ach, jo. To je tak, když prostě máte dost za ten den. Dobrý. Máme... Jasně. Jo, aha, on je doplňuje. Jo, takhle. To by nikdo neřekl, že ještě doplňuje. A bude doplňovat, jako má všechno jenom tohle? Co kdybychom zase zabili jednoho, zahráli toho a vyhýlovali toho? Protože zase udělá to a ten bude moct zase zabít jednoho. Zkusíme to. Vůbec jako nemám tušení, co tenhle... Co od toho teda očekávat. Dobře, Magma Pulse, jasně. Teď zahraje zase nějaký kouzlo, ne? Zahraje? Nezahraje, dobrý. Tak to se hodí. Co takhle? Aha, Flame Baker. After you cast a spell, deal 2 damage to random split among all enemies. Aha, a poté co vykouzlíš kouzlo, udělej 2 damage náhodně rozdělené mezi všechny nepřátelé. A Fireguard Destroyer Battlecry získej 1 až 4 útok. Overload 1. Já bych to zahrál zase úplně stejně. Vyhýlujeme Shattered Sun Clerica. A Spider Tankem zabijeme zase jednoho. A tím půjdeme do obličeje.
Možná zabijíme moc pomalu. Musíme hlavně zabít jeho, ale... Ten si to fakt užívá. Ale ne, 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 jo, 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 ne, au. Circle of healing, tak nic. Co kdybychom vyhýlovali jednoho, když vytraduju, tak... mohli bychom zahrát tohle. Vyhýlovat jednoho zabít. Dobře, jednoho zabijeme. Jednoho vyhýlujeme. Nebo nemusíme jednoho hýlovat. Tohle zabijeme. Tohle zabijeme, to nám udělá jedno damage. A vyhýlujeme, nemusíme je žádného hýlovat. A zahrajeme Injured Blade Mastera. Proč ne? Vlastně svou Hero Power zabije jenom jednoho, to mi zase udělá jenom jednu damage. Aha, výborně, Fire Elemental 3 damage zabije Injured Blade Mastera, jasně. Tak. My zahrajeme Shadow of Death na Elementála. Tímhle zabijeme tohodle. Tímhle vyhýlujeme tohodle. Tímhle zabijeme tohodle. A jsme docela v suchu. Dobře, zase jedna damage. Au. Au. Cože? Proč to... misplay. Proč teda lidi ho, proč to nedal na toho, který mohl hrát ve skutečnosti. Kolik máme? 9. 9 damage. To nám moc nepomůže, co? To nám moc nepomůže. Co by nám pomohlo? Pomohlo by nám třeba... tohle, aby nám neumřel... aby nám neumřel tenhle. Pomohlo by nám, no to by vytradoval tak jako tak, takže vyhýlovat sebe. Tak, zase jeden zemře, to mi zase udělá jenom jedno damage. Takže v podstatě musíte, au, bloodlust. musíte v podstatě vlastně zajistit to, aby umírali postupně, no, maximálně tak ve dvou. Nesmí umřít jich víc najednou, nebo všichni najednou, protože on si je může doplňovat a byli byste v podstatě tam, kde jste byli, i když se můžete nějakým způsobem dohýlovat jako priest, no. Ale za priesta je to fajn, protože můžete třeba použít to circle of, ten circle of healing a doplnit jim život a vlastně díky tomu tak zabránit tomu, aby umřeli. A za odměnu jsme dostali Druid of the Flame. Choose one. Přeměň buď v 5-2 minion, anebo v 2-5 minion. Zajímavý. Opět jedna z těch karek, kde si druid může vybrat, co chce. Dalším bosem je Baron Geddon. To je legendární karta. A teď proti němu budeme bojovat. Jeho speciální schopnost, jeho hero power je Ignite Mana. Udělej 5 damage nepřátelskému hrdinovi. Aha, jestliže má nějakou manu, kterou neutratil. Takže pokud neutratím každý kolo veškerou manu, tak dostanu 5 damage. Wow. Že bychom zkusili prýstá, nebo mága zkusíme. Ten mák to utratí spíš tu manu veškerou. Zkusíme zase mága, protože mák tu manu utratí určitě. Mám tam hodně levných minionů, všechny je sypu. Problém je, že se může stát, že budu bez karet a nebudu mít co hrát.
To se úplně snadno může stát. Ne, ne. Knife Jugglera si necháme pro případ, že bychom měli nějaký levný minion. Chtěl by to Mana Worm. A dostaneme úplný prd. Dostaneme úplně prd. Mana Worm. Icelands. Takže asi takhle. Pokud teďka nezahráme Icelands, tak dostaneme 5 damage. Ale já nechci hrát Icelands. Jo. Tak to funguje, tak jsme si zjistili, že to opravdu funguje. Frostbolt, Knife Juggler. To mi ho zabije, ale no, to je problém. Já musím něco hrát, jinak dostanu 5 damage. Co má? Vůbec nevím. Takže on je v podstatě Warlock, no. Tenhle ten Imp Gang Boss, to je taky jedna z karet, který dostanete. Já možná myslím, že dokonce za tenhle souboj. Už jste se vlastně nepodívali, co dostaneme za kartu, že vůbec. Kdykoliv tenhle minion drží nějakou damage, vytvoř 1-1 impa. No zajímavý. Hele, půjdem asi rovnou jako face, protože tohle to je raždek, takže Lava Shock, tak mi ho zabije. Má nějaký overload, že si teda odemkl, nemá overload. No, proč by měl overload, když... Takže on je vlastně šaman a warlock asi dohromady. Jasně, to dává smysl. Jeeves se nepotřebuju, protože mám karet dost. Takže Water Elemental dává smysl. I v tom smyslu. Smysl v tom smyslu. Ne. Že... Dobře, Mana Worm. Tak jak to zahrajeme? Jeeves Mana Worm. Jeeves Mana Worm. Protože Mana Worm Frostbolt Icelands je jenom... Je jenom... 4. To mi zbyde mana. Jeeves, Mana Worm. Sice mi Jeeves teďka nic nedá, ale příští kolo by mohl. My zabijem Mana Worm. Co to je Flameheart, bro? On má ještě armor, cože? The fuck? Wolfrider. Hele, jdeme na něj. Wolfrider, Frostbolt, Icelands. Jasně. A budeme mít draw, takže fajn. Boom. Boom, možná jsem měl zabít toho impa, ale kašlu na něj. Dobrý, máme Icelands, máme Arcane Intellect, to bychom mohli zahrát příště. Tyhle, on dostal všechny 4 atak, wow. Co kdybych ho silencenul? Když ho silencenu, tak bude mít... Hele, můžeme zahrát Apprentice, to bude stát 2, to bude stát 0, když zahrajeme tohle, takže to bude za 4, zbydou mi 3 mana. A to mi zbyde mana a to dostanu přes držku. Zahrajeme sovičku zahrajeme na tohle parchanta. A já jsem měl prvé zahrát, takhle jsem to měl zahrát hlavně prvé. No, jsem to zahrál debilně. Vidíte to? Musíte hrát ve správném pořadí. Jednu damage. No, teď to dostanu do ksichtu za 5. Což je Living Bomb. Choose an enemy and if it lives. Vyber nepřátelského miniona a pokud žije do tvého dalšího kola, udělej 5 damage všem nepřátelským minionům. To je skvělý, protože on bude žít. Já nemůžu hrát miniony teďka. Kolik máme damage? 6, 9, 13. Krásný. Tenhle deck je prostě úžasný. výborně. Co jsme to dostali? Dostali jsme Blackwing Technician.
Battle Cry, if you are holding, pokud držíte v ruce, asi myslej, že jo, draka, získáš +1/+1. Pokud to ještě někomu nedošlo, tak Black Rock Mountain je taková trošku, taký rozšíření trošku zatěžkaný na draky. Těch karet získá člověk docela dost. OK, Ragnaros, the Fire Lord. No, tak prý jsme nějaký bídný červ, tak dobrý. Co asi může mít, že jo, Ragnaros za hero power než Die Insect, zemři červe. A jeho hero power je, že dělá 8 damage nějakému náhodnému nepříteli, takže mě, minionům, ach jo. Zkusíme si zase mága, protože zatím teda ty raždeky fungujou poměrně dobře. A uvidíme, jak to bude fungovat proti němu, i když... Wait, what? Ragnaros is most trusted minion. Let's see if we can force him to summon the Fire Lord for us. Aha. Aha. Haha. Ragnaros je pozdě asi. Ještě se tady teda neobjevil. Vybrat si je nebo zahodit je? Hele, uvidíme. Já, ten apprentice se hodí spíš až pak, když fakt chcete seslat rychle všechny ty kouzla, ale možná jsem si mohl jednoho nechat. A co teda má Majordomo za... Vytvoř 1-3 Flame Waker Acolyte. Super, to je krásný. Lepernoma se hodí hrát spíš pozdějc, ale aspoň budeme mít něco na boardu. Hele, Snowchugger. Musíme to tam sypat. Vyvolá Hero Power, jasně, super, to nám vyhovuje. Má minci, bude hrát něco za minci, nebude hrát nic za minci. Super, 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 co má tohle nějakou, nemá žádnou schopnost, vlastnost. Hele, sypem to tam, prostě kašlem na něj. Dáme mu i ten krystal teda. Jdem do něj. No, udělej si 2 damage, výborně. Příští kolo zahrajeme, au, 5 damage. Já, mýho Snowchuggera, ty parchante. Zahrajeme si Water Elementala, 4. Tak, co pak na nás, čím na nás vybavneš? Molten Giant, au. Wow, super. Tak to jsem nečekal. 6 damage a 7 damage je 13 damage. A budeme doufat, že jedna se trefí? Co? Jo? Jo? Ne, cože? A... Fuck. Sakra. Super, tak to jsem nečekal, jsem zapomněl. Ne, mi zabije všechno teďka úplně. Ne, potřebuji kouzla, rychle. Co bych mohl to, hele, máme draw, budeme hrát draw, to můžeme zahrát za 4. Šup. Wolfridera. Fireball. Jo, super. Počkej, zabít jeho? No takhle, když tam nedám nic, tak bude 50% šance, když tam nedám nic, tak je 100% šance, že trefí mě, to udělá 8, tohle to udělá zase 8, tohle to udělá 7, což to je až moc damage. Když zahraju Wolfridera, tak bude aspoň, no nebude, protože on mě prvé zabije Wolfridera a pak až použije Hero Power, pokud je trochu chytrej. Nic Silence Note nemůžeme, co? Ne, nic ani nemá Silence Note, jako to nemá cenu. Můžeme zabít tohle parchanta. No jo, ale to pak nebudeme mít Wolfridera, stejně dostaneme do ksichtu, takže to je taková jediná možnost. Můžeme zabít toho Molten Gianta.
Ale pak zase dostaneme 8 do ksichtu tak jako tak. To je prostě, uděláme aspoň těch 8 damage. Má 13. A on má ještě lava shock, jasně, takže ani nebude nic tradovat. Proč by taky tradoval, že jo? A ještě má core rage round, to je super. To jsem si přál vždycky. A já nemám tyho nic, čím bych ho zmrazil. 6-7 damage, on má 13, zbyde mu 6. Potřebuji Frostbolt příští kolo. Aha, já nic nemůžu silence. No, zahrajeme Knife Jack. Já jsem Fireball jsem použil, co? Jeden. Že bych ho stáhl na 6 teďka. Ne, dáme tohle. Já nechci ale freeznout. Počkej, neumřu příští kolo náhodou takhle. 8. Za ideálního stavu by měl použít 4-4 k zabití tohle. Zahrát tohle, což je 8 damage, což je 16 damage, což je 17 damage, což je 23 damage. Takže pokud to zahraje ideálně, jsem mrtvý. Tak doufám, že to nezahraje ideálně. A nebo jsem taky mohl použít to... On má... Je takhle, aha. Ještě jsem mohl použít to Icelands na zmražení jednoho, ale ono by mi to asi moc nepomohlo, co? A on nemá na Hero Power! Ne, já nemám dost těch, já nemám dost... Ne. Já můžu zahrát maximálně takhle, takhle, takhle. Dobrý, no, tak tohle nevyšlo. Tohle nevyšlo, zkusíme to ještě jednou. Zkusíme to ještě jednou s mágem, a pak když tak vyzkoušíme prísta, jestli ten mák zase nevýjde. A jenže, no, on je problém totiž, že ten mák má dobrý start a toho majordoma zabil rychle, a to jsem měl ideální ruku, jo. Majordomo, exekutář. Dobře. Jako... Asi to chci nechat a nechci si to nechat. Můžu si to nechat a vzít si ještě něco jiného místo toho. Wolfrider si necháme. Já s tom Chagr, super, aspoň to, ale nemáme nic na první kolo, což je škoda. Dělej, manavrm. To není manavrm. Ježíš, on má toho impa vlastně. Dobře, Snowchagra vytraduje. To je blbý. Snowchagra hnedka vytraduje. A co mám jako hrát asi? No tak aspoň se vytraduje a nebude tam board. Já ne, příští zahrajem Wolfraidera. Bude tam board. Ne, on má 3. Aha, co zahraje? Flamewalkera. Aha. Wolfraider face. Dobře, zase, ne, on má zase ty kouzla a udělá 1, 2, aha, no, super. Ha, Leprno, Jeeves je mi k ničemu. Leprnom, Owl, Arcane Missiles, well, proč ne? No, příští kolo Jeeves. To už mi ale zbývá opravdu málo života pro mého... Pro Ragnaroseno. Ano, teď dostanu manavrum, super. Ta první hra byla trošku lepší, co se týče začátku. Tahle hra smrdí. Tahle hra se mi nelíbí tolik jako ta první.
Bych potřeboval, aby Snowchugger žil, ale to se asi nestane. Samozřejmě, že se to nestane. Dobře. Ale máme, konečně máme Mirror Entity taky nějaký. Se bude muset prokousat trošku tím boardem. Nebo ne, nebo nebude. Aha, super, on má dva. Jo, ještě mu doplní karty Jeevesy, proč ne, jakože jsi hodnej, díky. Díky, kámo. Mně nezbývají ale karty na jako finish tohodle. Když to teďka všechno zahraju. 6, 3, 9, 10. Já nechci hrát to. Mě zabije ty, těma giantama. Nebo ne, počkej. 6. 6 a 4 je 12. A tohle bude silný. Ale jo, tak zkusíme to. Zkusíme to takhle. Tak. Jemu zůstane ten board, jemu zůstane. Jasně, super. Už jsme ho viděli. A co zabít? Jeho? 8, 8, 16, 20. Jsme mrtví. To je jedno úplně. Ach jo. Ten raždek to nedává. Raždek to nedává, protože... No, protože je hnedka prostě hotovej, no. Ten zvládá Majordoma, ale... nezvládá to prostě dohrát. Nezvládá to dotáhnout do konce. Tam prostě už chybí dech a už chybí karty a ty kombinace nebo ty kouzla prostě, že si je vyplejtvám na Majordoma. Možná existuje nějaká skvělá kombinace těch kouzel, těch karet, jako když je dostanete ve správném pořadí, fakt načasovaný v každém kole, tak abyste mohli zahrát přesně to, co potřebujete, ale... To bychom taky tady mohli být do zítra, že jo? On by chtěl si zapamatovat, co má Majordomus za karty. Má kouzla klasický. Má klasický kouzla. Jako udělej dvě damage, ne. Má tohle z toho Parchanta. Když má pod 15 života, tak začne vyvolávat ty... Jak se tomu nadává? Molten Gianty. A to pak jde ta hra do háje, takže naštěstí máme dvakrát Shadow Lord Death v tomhle deku. Vždycky dostane víc jak 3 a 4 dostává. Jako vyplejtvat si to teďka na něj. No to nevím, tyjo. Když přijdou Molten Gianti. Co můžu udělat s Molten Giantama? Mám Mind Control na 10. kole, ale to je na prd. Shadow War Death. Takhle, co můžu zahrát?
Ranger Blade Mastera, můžu zabít tohle a eat face, můžu vylečit tohle, táhnout nějakou kartu a doufat, že nějaká karta za dvě many mi zachrání, což je hloupost. Nebo ho můžu nechat žít, vyléčit se a eat face, pak se zaplní board a jsem v háji. Jdeme ho zabít. Jo. Příští kolo. Holinova? Ne. A, žeby? Holinova. Možná Holinova. Holinova, protože tímhle zraním tohle na dva, vylečím se a táhnu spousta karet. A potřebuji mít na výběr. Tak jo. Jedna, dva, tři a čtyři. A budu mít plnou ruku a přijdu o karty, ne? Pět a šest. Kolik jich mám? Osm. Devět. Stačí už. Ale to je trošku nebezpečný s tím double Norchar klerikem, jako to je trošku... někdy je to takový zrádný. musíme toho zahrát teďka jako víc, abychom zaplnili trochu board. Takže Injured Blade Master, Spider Tank, nebudeme se zbavovat tohle parchantíka. To mi zabiješ klerika? Ne, tohle mi zabiješ a vytraduješ klerika? Proč neby? No vytraduješ, nevytraduješ, ale zabiješ. No, takže dál. Máme tady velkýho parchanta jednoho. Kolik můžu udělat damage? 6-7. Když zahráme tohle, tak s tímhle 9. Což není moc. Můžeme zahrát Boulder Fist Ogra. Ale to je jenom jedna karta. Třebu zahrát trošku víc. Zahrajeme... vytradujeme. Tohle vytradujeme. Zahrajeme... něco silného. A to mi zabije zase. Zahrajeme Yetiho. Tohle vytradujeme. Tímhle zautočíme. A tímhle se nemusíme léčit. Kolik máme karet? 8. A dáme... Tímu dáme. Dobrý, aspoň jsme táhli druhou Shadow of Death, protože teďka přijdou dva Molten Gianti, nebo ne? Jeden, druhej. Co? Ne, jasně, samozřejmě, proč ne? Oba dva tam dej klidně. A my máme, vlastně nemáme druhou Shadow of Death, protože jsem ji použil. To jsem chytrej, že jo? Co kdybychom zahráli Aukenai Soul Priest? Aukenai Soul Priest, Circle of Healing. Tím se nezbavíme všeho, co? Aspoň něčeho. Shadow or Death. Ale uděláme to takhle. On má druhýho, třetího, čtvrt... Ach jo. Dobrý. Super, proč ne?
To je špatný, to je špatný. Nějaký kouzlo? Deal 2 damage, ale fireball. Proč ne? Tohle zabijeme ještě. Kolik dostaneme damage? 17. 25. Wow, ok. Mhm. 17, 25. Máme 5 života a je po nás. Protože ho nemám jak zabít samozřejmě. Jop. Super. Tak jo. Tady jsme na tom furt stejně. Ono by možná bylo... Chtělo vyčistit nějak ten board předtím, než se změní na Ragnarose. Protože když mi tam zůstanou dva Molten Gianti a... co to bylo, Gorehound nebo co tam bylo ještě a... To je zase kombinace z jele karet. To je zase úžasná kombinace, to zase nebudu moc nic zahrát v podstatě. Samozřejmě, proč ne. Super byl ten začátek, ten byl jako dobrý, že jo, dvakrát Norchai Cleric, proč ne, jako to se mi líbilo, hele, zahrajeme tohle. On si ho bude chtít vytradovat, já ho tady ani v podstatě nepotřebuju v tomhle souboji. Nebo ho nebude tradovat, aha. No tak jo, tak když ho nebudeš tradovat. Tak to zkusíme takhle. Co? Ne? Proč ne? Lava shock, 2 damage. A dál nic, tak proč ne, jako dál. Akorát si teďka musím, no já jsem, no vlastně to si necháme, ještě Circle of Healing, třeba se nám bude hodit. Fireball, skvělý, jak mi zabije, ne, on mi zabil Pyromancera. Možná ta umělá inteligence si myslí, že je pro něj větší ohrožení. Než ten Chilwind Yeti. Tak kolik? No jasně 4, proč ne, že jo? Hnedka 4 dostane. Já ho nemám jak zabít, ale. Tohle si fakt musím nechat na ty Molten Gianty, protože to jinak... Já můžu dát jedna, tomu to bude mít 5 damage, nebo taky bude mít 5 damage, ale prostě ho nezabiju. Můžu aspoň zajistit, aby přežil Chilwind. On sice vytraduje, ale aspoň mi něco přežije. Molten Gianti. Jasně, jeden, druhý, co? Jasně, máme zatím jenom jedno shadow. Tři. Dobrý, aha. Jak ho zabít? Musí ho člověk zabít nějak jako šíleným burst damage? No tohle jako... Jako, to nemá cenu tohle! Tam nic nebezpečnějšího nebude stejně. Kolik mu dělám? Já mu dělám ještě 8,
damage 9, ho zabiju, no a když ho zabiju, tak tam bude Ragnaros a ten board zůstane furt stejný, takže jsem mrtvej v příštím kole. Takže to vůbec nemá smysl. Vůbec nemá smysl. To chce rush deck, který přežije i na Ragnarose. Máme základního Huntera. Máme základního Huntera. To nejzákladnější věc, která tam je. Schválně si to přežije. Schválně si přežije. Zvládne prostě tohle z toho Parchanta. To je jenom základní karty, skoro. Však jsme si ten deck ukazovali v jednom z videí. Že? Tohle budu potřebovat. Já nemám coin, škoda, abych udělal skvělý kombo v třetím kole coin Snapjaw a čtvrtém kole Houndmastera, byl by z toho 4-9 taunt. Tundra Rhino nechci, Snapjaw nechci, to je taky situační taková potvora, nechci, dobrý, znova. Potřebuji Hunter's Mark a to prase, dostanu plný prd. Plný prd. Arcane Shot by se mi hodilo. Co? Ne, proč? Třetí kolo, nemám co zahrát. On zahraje Fire... Co zahraje? Tohle Parchanta Flamewalkera. Já můžu ve čtvrtém kole maximálně zahrát multishot, který je nezabije. Takhle, můžu zahrát Arcane Shot na tohodle a pak teda Hero Power a ve čtvrtém kole multishot a zabít a doufat teda, že zabiju oba, protože on vytáhne ještě něco jiného. A nebo zabít Flame Impa a s tím si poradit pak nějak jinak, no. Ale to nevím jak teda. Tak to zkusíme udělat takhle. Jo, tak aspoň zemřou dva po každý. Stejně si myslím furt, že ten priest je nejlepší volba, tohle bude špatný. To už je po mně v podstatě, ještě o tom ani nevím a už je po mně. No, Hunter's Marka, Stone Task Boar. Your Beast of Charge, no, tak to je mi, protože to vytraduje, tak to je mi k ničemu. Aspoň zabijem toho Parchanta jedno. No, konečně dostal dva aspoň. Úžasný web spinner. Houndmastera. A zabije, je to Major Doma a půjde mi do obliče. Web Spinner ho nezajímá, protože byl taky zajímal Web Spinner, že jo? Můžem doufat v Misha a... To je, já bych zahrál tohle, no, ale to je mi k... No, já už nemám manu. To je mi k ničemu. Hunter's Mark zahrát teďka. Ta se hodí pak na ty Molten Gianty, no. Fireball, jasně. 9, 10, no, tak to je po mně. Práč? Ještě toho prísta zahrajeme. Prísta. Jeden prísta, protože tohle z toho mě začíná lehce štvát. Lehce a totálně. Super. Nordshire cleric. Proč, jo? Ale jo.
zkusíme to takhle. Nemáme nic na první kolo. Flame Impa zabijeme, Holy Smite. Tak. Příští kolo Spider Tank. Příští kolo Spider Tank, anebo Inge... ne, Spider Tank. I když... jsem to věděl, jsem měl zahrát toho... Uděláme to takhle. Tak. A dáme Power Shield. A máme druhý Power Shield. Power Ward Shield. Proč ne? Dobře, to vyčistíme. Budeme to čistit. Budeme to čistit. Máme to takhle, aspoň dostaneme další kartu. Máme Pain a Death. Tak. On nemá žádnej velký removal, co? On nemá žádnej velký removal. Takže když člověk... Au. Když člověk jaksi přežije s minionama. Já nemám jak ale přežít s minionama. Jak to, že můžu zahrát Shadow? Jo, já můžu zabít... Jasně, já můžu zabít svý, aha. Vytradovat? Budeme tradovat? Budeme tradovat. A nevím, to si mi zdá moc takový... Magma Rager. Teď by se mi hodil mák. A druhý. Hele, Holinova. A ta value z Holinovy. To je nádherný. Už chybí jenom Northshire Cleric, aby za tohle dostal kartu. Tak. Teď otázka, když mu dělám 7 damage, on začne vyvolávat Molten Gianty. Neuděláme mu damage. Nebudeme mu dělat damage teďka. Já potřebuji mít na boardu tolik minionů, aby... on už ho stojí 8 jenom. Dobře. Kolik máme? 7? 13? To je furt málo. Sakra. A já ho můžu zabít teďka. Dobrý. Příští kolo. Musíme nasáčkovat všechny miniony. Tak. Teď ho stojí 8. To znamená, že nemůže zahrát víc než jednoho. Za kolo. A když zahraje dalšího, tak... ne, Fireball, ne. Ty parchante. Jo. 7, 6 je 13. 13, 16. Já na něj furt ještě nemám. Musíme počkat ještě. Nějakého dalšího miniona. To mi to vymlátí fireballama. Ten parchat by to vymlátí fireballama. Mind control můžeme pak někdy zahrát zase. Teď už nemůže mít žádný fireball. Molten Giant. Mind control Molten Giant. Mind control Major Molten Giant a toho vytradujeme. A nebo Shadow World Death. Ne, Mind control. Mind control, potřebujeme Mind control. Tak. Příští kolo, jestli to přeži... Dobr...
Aha, aha. Dobře, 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 dobře. 7, 10, 18. Máme přesně 18. Máme přesně 18. Když zahrajeme Circle of Healing, když zahrajeme tohle a Circle of Healing, vylečí to i je. Prve, než jim to udělá damage. Ne, že? Ale mě taky ne. jasně. Člověk musí přemýšlet, v jakým pořadí ty věci vlastně jdou, že jo, tak logicky prvé uděláš Circle of Healing a pak až už se udělá damage následně na to, že jo, no taky člověk by mohl přemýšlet, no ale jak říkám, prostě v 10 večer vám to moc už nemyslí po práci, celý den v práci. A tak, teďka máme docela fajn to, že je, sorry, Entern, nebo Circle of Healing, ne, to by mi zase dalo damage, to by mi nepomohlo. Ten půjde do něj, to je fajn, on slouží takový jako magnet, no. Tak, teďka co pak s tímhle, s tím Korhandem? Tohle? Kolik máme vůbec damage? 7, 10, 18... On je mrtvej. Jo, jo. Konečně. Vítězství. Imp gang boss. Super. Wow. Ne, moje. A dostali jsme Major Domo Executus Death Rattle. Vyměň svého hrdinu za Ragdarose Firelorda. Wow, to je super. To je super legendárka. A odepli se nám nový class challenges, takže máme Variora Shamana, to si určitě zase zahrajeme v nějakým z dalších videí, ale pro tentokrát je to opravdu všechno. To video má už úctyhodných 57 minut, což je snad nejdelší video, který jsem kdy dělal. Je to delší než Heroes and Generals. Takže já vám děkuju moc za pozornost, že jste to vydrželi až doteď, protože jste sledovali neuvěřitelný fail, až nakonec jsem konečně přišel na to, jak na něj zasypat board minionama a čekat s nima do té doby, než máte to správný, tu správnou damage, abyste ho mohli naraz zabít a vlastně mu nedovolit tak, aby klesl pod nějakých třeba těch 18-20 damage, aby 18-20 života, aby vlastně mohl vyvolávat ty Molten Gianty jak na běžícím páse, protože není nic horšího, když se na vás sesype 5 Molten Giantů, když ho stojí 0, že jo. Takže jo, já vám ještě jednou moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Hearthstone a Blackrock Mountain a z Molten Core. Tak čau.